OK. Chtěla být jeho partnerka. Možná je to malá hysterka, ale tak je to naše oblíbená legenda. Tak je to Kosourová Zdeně Jancov! To je naše třídní paní učitelka, Monika Knatochvílová. Dámy a pánové, dobrý večer. Ale protože už jednou končí a i ta nejlepší třída, a.k.a. Elita škol. Třetí ročník byl pro nás ročníkem úspěchu. Závěrem bychom chtěli jménem celé naší třídy poděkovat vedení školy, učitelskému sboru, školní jídelně, no prostě všem zaměstnancům naší školy, se kterými byla vždy legrace a kteří nám doposud pomáhali na této trnité cestě a stále nám pomáhají. Právě oni nás potěšili cené rady do života a mnoho krásných vzpomínek na studium. Děkujeme také paní učitelce třídní Monice Kádovskýlové, která nám také s obrovskou trpělivostí pomohla s našimi absencemi, s naší radostí a s akademickými neúspěchy. Že se dnešní akce účastníte s námi. No a jménem 3.4.L vám chceme popřát příjemnou zábavu a hezký zbytek večera. Na oplátku nám můžete i vy popřát hodně štěstí u maturitních zkoušek a v budoucím životě a štěstí budeme totiž potřebovat hodně. Děkujeme. Já chci ještě jednou poděkovat.